Krásný nedělní večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Beta u komentovaných zpráv. Dnes máme 10. března 2019 a vedle mne, jako obvykle, sedí, hádejte kdo? No, samozřejmě Vladimír Kapal, kterého tady vítám. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Tak nebudeme si držet klobouky, nebo radši jo, když tak venku fouká. No, je to teda hrozný vítr a byla tady odpoledne příšerná bouřka, veliký slejvák, že to nepobírali ani o kapy. A měli jsme návštěvu, ten přijel autem a říkal, já jsem měl přijet s parníkem, protože jsem po silnici byla spousta vody, ale hlavně lítali větve stromů a to byl strašný vítr, takže má být ještě přes noc silný, tak věřím, že žádnému z našich posluchačů se uletěla střecha nad hlavou a nestalo se mu nic špatného. Přesně tak. Tak v to doufáme, protože opravdu v noci má přijít ještě další tajfun, tak uvidíme, doufáme, že přežijeme ve zdraví do příštího týdne. A my se podíváme na první zprávu. Budeme se v ní věnovat Miloši Zemanovi, který dnes slaví výročí své inaugurace a 6 let ve funkci. Prezident Miloš Zeman na Pražském hradě dnes slaví se svými podporovateli 6 let ve funkci. K výročí inaugurace ve španělském sále mu také zaspívá francouzská šansonierka Myriam Mathieu. Prezident zve své příznivce na hrad počátkem března každoročně, aby s nimi oslavil završení dalšího roku na pozici hlavy státu. Organizátoři odhadují, že do španělského sálu dnes přišlo asi 1000 pozvaných. Podle zpravodaje ČTK mezi nimi jsou například ministryně financí Alena Schillerová, bývalí ministři vnitra a zahraničí Martin Pecina a Jan Kohout nebo předseda Českého svazu bojovníků za svobodu Jaroslav Vodička. Podotýkám, doufám, že ho tady u nás ve studiu brzy uslyšíte. Miloš Zeman hosty po 5. hodině přivítal v kratičkém projevu, mimo jiné pogratuloval manželce svého velice dobrého přítele a hradního spolu pachatele pana Mináře, tedy Alex Minářové, k těhotenství. Vyzdvihl program, který pro hosty připravil, a také jim zaspívala 82letá francouzská šansoniérka Myriam Mathieu, která měla i další koncerty včera. Tak a ta zavítala do Prahy v rámci evropského turné. V pátek a v sobotu měla 2 koncerty, abych to tedy upřesnila. Vladimíre, co ty k tomu řekneš? Před rokem jsme se tady radovali a dneska? Tak v podstatě se radujeme taky, protože i přes některé, řekl bych, přehmaty nebo vyjádření pana prezidenta, se kterými souhlasit nemůžeme, ale on je takový už, tak přesto všechno si myslím, že Miloš Zeman je tím nejlepším prezidentem, který se v té době ten kandidát nabízel. Já jenom bych se vrátil ještě k té slavné Myriam Mathieu, která, takhle se musím přiznat, já jsem měl vždycky moc rád a musím ji sklonit hold, že vypadá skvěle i ve svých letech a vím o tom, že Miloš Zeman, jak měl její šanzony taky rád. Takže jestliže mu přijela popřát, je to od ní velice, velice hezké. To určitě. Ona je nesmírně sympatická. Nesmírně sympatická, nehledě na to, že její hlas je pokračovatelkou slavné Edith Piaf a její teta dala slávu šanzonů francouzských. Je obdivuhodné, že i v tomto věku opravdu zpívá velice dobře. Za prvé, ale hlavně já jsem si poslechl ten záznam, nějakou písničku. Ona to vyspívá. Je známo, že ti lidé ve starším věku už to nevyspí, když to Myriam Mathieu má ten fond furt stejný, ten hlas je skvělá.
V další zprávě se podíváme na Babišův pobyt ve Spojených státech. A tento týden premiér navštívil Spojené státy a důležité bylo setkání s prezidentem Donaldem Trumpem. Jednání Andrej Babiš označil za jednu z nejvýznamnějších událostí ve své politické kariéře, ale na základě oficiálního písemného záznamu, který zveřejnil je na webu Bílého domu, portál Forum 24, tuto zlomovou událost zhodnotil jako dutou formalitu, protože americký prezident se příliš nenamáhal alespoň předstírat větší zájem. Tak co, Vladimíre, ještě k tomu říct? Já jsem asi to tady odsledovala a je to pravda, že Donald Trump odpovídal poměrně stroze, nicméně pro českého premiéra to byla určitě velká čest. Vždyť poslední, kdo byl v Bílém domě, byl Nečas v roce 2011 a od té doby bylo jaksi pusto a prázdno, ale myslím, že samozřejmě, že tehdy mluvil ne s Donaldem Trumpem, ale s Barackem Obamou. No, já se domnívám, že celá ta akce byla docela dobře a dlouhodobě připravovaná. Mimo jiné v ní ovšem tedy Andrej Babiš zmínil i to, že podporuje válku na Ukrajině, že podporuje Ukrajinu a vlastně její snahy válečné o dobytí Donbasu a Luganské republiky. Konec konců mají na Ukrajině spoustu amerických poradců. A co k tomuto? Chceš říct něco? Nebo ještě to rozebereme potom dál? Další jsou tam ještě věci. Samozřejmě Donald Trump už ve své kampani prohlašoval, že bude dělat vše pro Ameriku. A tady na Ukrajině má Amerika veliký zájem na tom, že si tam skupuje pozemky, kde by se dal frekovat plyn. To znamená, že by na tom americké firmy vydělávaly. A tak samozřejmě musí podporovat válku na té Ukrajině s tím Donbaskem a Luhanskem, nebo Doněckem a Luhanskem, protože právě v těch místech je největší území, které je vhodné pro těžbu nebo pro frekování toho břidlicového plynu. Ale k tomu, k té návštěvě ve Spojených státech v Bílém domě. Ono je vždycky platné a platí to jak u premiéra Babiše, tak u prezidenta Donalda Trumpa, že chlapi se mohou tvářit, jak chtějí a mohou všechno dělat, ale těmi, kdo nejvíce je ovlivňují, jsou manželky. A jak Melánie, tak Monika si neobyčejně padly do noty, velice si rozuměli. A to i přesto, že v podstatě paní Babišová Moniku, tu Melanii Trumpovou převýšila, co se týče nákladností třeba kabátu. Protože, já bych tohle to už teda vůbec neřešila. Ne, ale tam se jedná o to, že Andrej Babiš má mnohem více soukromých peněz než prezident Donald Trump. A já si myslím, že to je zásadní fakt. To upozornit. Možná, že i to hrálo určitou roli v tom, že Donald Trump odpovídal poměrně úsečně. Ale shodli se na jedné věci. Oba se shodli na nejdůležitější věci a to je pro mě nejdůležitější závěr celé té schůzky. Že je potřeba bojovat proti migrační krizi. Mm-hmm. Na tom se shodli oba dva. Mluvili o tom, že to restart vztahů mezi Českou republikou a Spojenými státy. I když, já bych to dopověděl, Donald Trump měl samozřejmě na mysli migraci z Mexika a Andrej Babiš migraci muslimů, tedy Arabů a Afričanů do Evropy. Ale shodli se, že to je největší problém současnosti. Co k tomu dodat? Donald Trump kritizoval tuto migraci v Evropě jako neuváženou. Ano, i taky, ano. Myslím, že to má dost dobře zmapované. I vem si to, že v Evropě občas přijíždí právě jeho, jak bych řekla, pravá ruka v tomto směru. A sice, jak on se jmenuje, ten jeho zástupce, který i u nás tady byl. Pompeo? Ne, určitě ne. Minister zahraničí? Ne.
Já si vzpomenu tak. Tak vrátíme se k tomu tématu mezi frázemi zdvořilostními. Kromě jiného Babiš řekl i, že naše země jsou spojenci od doby, kdy Spojené státy pomohly před 100 lety ustavit naši první republiku. Dnes je velmi symbolický den, pane prezidente, řekl, protože dnes má narozeniny náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. On byl mimochodem šťastně ženatý s Američankou, to zřejmě Donald Trump asi nevěděl. A dále Babiš řekl, takže jsme spojenci v NATO. Připomínáme si náš vstup před 20 lety. Bude to příští týden 12. března a naši vojáci bojují vedle amerických. No, to bylo určitě pro Donalda Trumpa velmi aktuální, už vzhledem k tomu, že tlačí na členské státy na to, aby navýšili své rozpočty právě na ty 2%, která snad z Evropy splňují Poláci, a nevím, jestli Němci, ale Němci ne, ale Poláci určitě. A Řekové. Takže asi tolik. No, ještě poznamenal Babi, že Česká republika je skvělá země, malá země, ale velmi krásná, šestá nejbezpečnější na světě, a letos slavíme 30 let od sametové revoluce, kdy Češi definitivně získali demokracii a svobodu. Češi jsou kreativní, inovativní, skvělí lidé. To jste řekl v Bruselu. A Donald Trump to potvrdil. Hlavně že se tady máme úplně skvěle. Ještě co bylo zajímavé. 30 let to bude. No tak. Že jsme poznali to, ty úžasné výdobytky demokracie, bezdomovectví, narkomanii, to tady tak nebylo dříve. Já jsem třeba dříve... To jsou ty západní hodnoty. No přesně, to je ta demokracie. Já jsem dříve neviděl to bezdomovce. To není demokracie. Jo. To je pseudo demokracie. Právě proto. Ale ještě se podíváme, co Babiš řekl. Naši investoři investují v USA a už vytvořili tisíce pracovních míst. Pane prezidente, naprosto rozumím vašemu plánu udělat Ameriku zase velkou. Já mám podobný plán udělat velkou zase Českou republiku. Těším se na další diskuzi o mezinárodním obchodě, energetice, bezpečnosti a hrozbách, jako jsou kybernetické útoky. A samozřejmě ilegální migrace a právě ten mezinárodní terorismus, který si zmiňoval. Tak. Hlavně, že potom Andrej Babiš horoval proti globálnímu paktu o migraci, ale totéž, jenom nazvané globální pakt o uprchlících, bylo to totéž, tak to podepsal, a přitom tento pakt legalizuje všechny uprchlíky, takže nebude ilegálních uprchlíků. Nebo migrantů, abych tak řekl. Ty uprchlíci jsou uprchlíci, nejsou to ilegální migranti, budou všichni legální. Tak je to tak ošetřené díky uprchlickému globálnímu paktu, který podepsal Andrej Babiš. Což si myslím, že asi Donald Trump by neudělal. Nicméně tato návštěva, co znamená posílení vztahu s Amerikou a vůbec posílení středoevropského prostoru, co se týká postoje ke Spojeným státům. Nevím, jestli se na to Macron s Merkelovou dívali pozitivně. Co si myslíš o tom? Česká republika je strašně nevýznamný hráč na světové politické scéně. My si tady myslíme, že jsme pupek světa, že celá Evropa, celý svět se zajímá to, co se tady děje v České republice a jak tady bojujeme, nebojujeme a jak tady válčíme se vším možnými problémy. A přitom, když vyjedete tady třeba do Francie a zeptáte se někoho na Českou republiku, tak neví o nic blanic. Takže já si myslím, že ani Merkelová, ani Macron toto moc komentovat nebudou, ale samozřejmě se jim to líbit nebude, protože oni dva chtějí tady, jak známo, ustanovit tím podpisem mezi těmito dvěmi státy a těmito dvěma osobnostmi, tak chtějí vytvořit novou čtvrtou říši a v podstatě bojují o nadvládu nad Evropou přesně se Spojenými státy, které samozřejmě chtějí tu Evropu finančně a ovládat taky. Takže
já bych tomu nepřeceňoval zase velký význam. Je to takový, jako když přijde k Bernardinovi Jezevčík a říká, to jsem rád, že jsi mě nesežral, že jsi můj kamarád. Já jsem mluvila o tom, že určitě Donald Trump, pakliže tam takováhle návštěva, jedná se o peníze. A to, co teďka vám přečtu, to vlastně předcházelo schůzce Donalda Trumpa s Andrejem Babišem. Velvyslanec USA v České republice uvedl hlavní hrozby pro NATO a požádal Prahu, aby splněla slib. To předcházelo schůzce Donalda Trumpa, jak jsem říkala. Na sněmovním semináři k 20 letům členství Česka v NATO americký velvyslanec v České republice Stephen King uvedl hlavní hrozby pro alianci a připomněl Čechům o nutnosti vydávat na obranu 2% HDP. Petříček s velvyslancem to vidí stejně. Jako hlavní hrozbu pro NATO americký velvyslanec uvedl režim ruského prezidenta Vladimíra Putina, který se podle jeho slov snaží ovlivnit nejen Spojené státy, ale i celou Evropu. Putinův režim se snaží podkopat naši jednotu, naše demokratické procesy, snaží se vměšovat do voleb v Evropě i ve Spojených státech, uvedl King. Jako další hrozby pro NATO americký velvyslanec uvedl Čínu, která podle něj propojuje obchodní zájmy svých firem se strategickými zájmy země. Také zmínil terorismus, kybernetické útoky a dezinformace. Zrovna King připomněl slib Česka vydávat na obranu 2% HDP, což by se mělo splnit za 5 let. Výdej bude postupně růst a v roce 2024 bude činit požadovaných 2%. Ministr financí Tomáš Petříček naplnění cíle považuje za splnitelné. Ministr zahraničí. Ne financí. Ministr zahraničí. Tomáš Petříček naplnění cíle považuje za splnitelné. Ministr také dodal, že je potřeba modernizovat armády NATO a spolupracovat v kybernetické obraně, aby NATO dokázalo reagovat nejen na konvenční útoky, ale i na hrozby vycházející z moderních technologií. Takže já asi myslím, že už Andrej Babiš přesně věděl, o co tady půjde. Ono totiž, když se dohadovali o tom zvýšení toho příspěvku, toho na 2%, tak tehdy, když se to dojednávalo, tak Babiš to přislíbil někdy v budoucnu, ale nedefinoval, kdy. Teď se mluví o zhruba 5 letech. Babiš jenom opakoval to, co říkala Angela Merkelová. Německá spolková republika nebo Německo vydává na zbrojení v podstatě v současné době asi 1,4% a Angela na diktát Trumpa, vzpomeňme si jenom, co říkal, že pokud nebudou evropské státy, členské státy NATO dávat 2% peněz na zbrojení, takže by taky mohl rozpustit NATO jako kolektivní obranu, tak ona mu na to také řekla, že až někdy v roce 2025 až 2027, že do této době NATO nemají. No, aby jsme řekli něco podobného, samozřejmě. Jinak nejedná se o nic jiného, než o to, aby se za 2% HDP kupovaly americké zbraně. A o nic jiného nejde. Ale hlavní důvod té cesty tady uveden nebyl. Ten se taky nikdy neříká. Jak je známo u nás, a padla kvůli tomu Nečasova vláda, máme v plánu dostavět další bloky Temelína, tak, jak to byl v původním projektu. Je to největší investice celé Evropě, prosím pěkně. A tehdy, když viděl nabídku Westinghouse, mezi ním Westinghouse zkrachoval, převzala to nějaká jiná firma, myslím, že General Electric nebo tak nějak, tak ale nejsem si tím jistý, nechytej mě zase za slovo. Tak Nečasovi se líbil daleko víc plán rusko-českého konzorcia, hlavně proto, že jak známo, Temelínu jsou ruské komponenty, stavili to Rusové, a je to dneska nejbezpečnější jaderná elektrárna na světě. A já si myslím, že právě o tom se hlavně jednalo mezi Trumpem a Babišem, protože Trump určitě usiloval o to, aby tuto zakázku získali Spojené státy, teda firma ze Spojených států, a to předběžně, protože česká vláda
zrušila ten tender po pádu Nečasové vlády a nový tender nevypsala. Takže to byl podle mýho dva hlavní cíle návštěvy. Zbrojení s americkými zbrojemi a Temelín. No vzhledem k takové úsečnosti odpovědí Donalda Trumpa, třeba jednoslovní, možná, že můžeme i uvažovat o tom, že nebyl tak úspěšný v obchodě v tomto směru, co se týká Temelínu. A zatímco Babiš byl poměrně, bych řekla, lépe naladěn. Ono se mohlo stát taky jenom jedná věc. Když na něj třeba ten Trump nalíhal, protože to, co se stalo na oficiálních, tam, kde jsou kraje, já nevím, všichni, tak to se, tam se nikdy nic neprojednává. Tam se to vždycky projednává v soukromí a na veřejnost se s výsledkem. Tak tam Babiš mohl, a teď spekuluji jako hrom, argumentovat tím, že se nemůžeme bavit o dostavě Temelína, protože česká vláda vůbec zatím neuvažuje o vypsání tendru, nového tendru. Tam ten byl zrušen zásluhou indiskrétnosti tehdejšího ministra zahraničí Schwarzenberga, který dopředu, aniž by to bylo oficiálně známo, prásknul, že z toho tendru byla vyřazená francouzská společnost, což ta napadla, takže se tender zrušil. Nevím, i to je možné a to možná proto tak Trump vypadal, jak vypadal. Já bych ještě dodala, že ten zástupce Trumpa, ten jeho lobbysta, je Steve Bannon. Tak, budeme pokračovat. Podíváme se... Který například radí žlutým vestám. Přesně tak, ano, je s nimi v kontaktu. Tak teď se podíváme na senátora, který, když otevře pusu, tak z něj vypadne, že Rusko se snaží změnit poválečnou mapu Evropy. Je potřeba odpovědět silou. Pavel Fischer, předseda výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost Senátu, poskytl portálu Forum 24 rozhovor. Promluvil v něm například o největších hrozbách pro českou bezpečnost či o protiruských sankcích. Podle senátora se Rusko snaží změnit poválečnou mapu Evropy a na to je zapotřebí odpovědět silou. Z Fischerova pohledu českou bezpečnost nejvíce ohrožují však sami Češi, ti mají totiž podle senátora pocit, že je všude bezpečno, ale přitom si neuvědomují, že za to jiní lidé pokládají život. Zatímco za to, že pan senátor otevírá svou nevymáchanou pusou, pokládali před desítkami let životy jiní lidé. Pan senátor zřejmě vůbec neví, o čem mluví. On má za úkol pošpinit Ruskou federaci, jak jen může. A teď si to velice krátce rozeberme. Kdyby Rusko chtělo změnit hranice poválečné, tak ono už to udělalo. Jaké byly poválečné hranice Sovětského svazu? Patřila tam Ukrajina, Pobaltské republiky, Zakarpatské republiky, byl Sovětský svaz. Ano, dokonce jeho vojska byly i třeba ve Vídni. No to už tam nejsou. Jistě, ale tam se nejedná o hranice, tam se nejedná o umístění vojsk, to je něco jiného. Takže jestliže by Rusko chtělo uspořádat poválečné hranice, no tak už to udělalo, protože má teďka hranice daleko menší, než mělo. Tak o čem hovoří tenhle ten člověk? Já ti řeknu. A silou, podle všech vojenských odborníků, včetně bývalého ministra pro obranu nebo ministra obrany Donalda Rumsfelda, tak všichni, kdo se vrhnou vojensky na Rusko, a teď prosím mě odpusťte to slovo, ale Donald Rumsfeld to takhle prohlásil už před časem. Všichni, kdo napadnou Rusko, dostanou na prdel. Mám tam zprávu, která bude následovat hned po této zprávě, kterou já dočtu. Takže vyhrožování senátora Fischera, tak to je mlácení prázdný slámy. Já ti ještě řeknu, nad čím se pozastavil. Pozastavil se nad údajnou hrozbou pro Česko ze strany Ruska a Číny. Dle Fischerova názoru je potřeba spolupracovat se spojenci a také jednat v souladu se zájmy České republiky, které v obou státech nejsou dostatečně ohlídány, například z hlediska biznisu právního státu nebo vymahatelnosti práva, tvrdí konkrétně Fischer. Ale
Víme, jak to myslí. Nesmíme důvěřovat slibům, ale naopak vidět fakta. Rusko se snaží změnit poválečnou mapu Evropy a nerespektuje mezinárodně uznané hranice. Používá k tomu sílu a na to je potřeba silou také odpovědět. To je důvod, proč jsme zvolili cestu sankcí, které sice nikomu nedělají radost, ale je to alternativa za přímý ozbrojený konflikt, dodal. Závěrem se Fischer podělil o svůj názor na žalobu namířenou na českého prezidenta Miloše Zemana, tu podali jeho kolegové ze Senátu. Senátor si myslí, že například prezidentova kritika ředitele Bezpečnostní informační služby by mohla být zásadním ohrožením jedné z významných institucí bezpečnostního systému v Česku. Podle jeho názoru si taková slova vrchní velitel ozbrojených sil nemůže dovolit. Domnívám se, že by si čučkaři měli sami zamést před svým prahem a zamyslet se nad tím, co vlastně dělají. No a ještě řekl, že je na čase, aby se prezident vrátil do své ústavní role. Jako veřejní aktéři nesmíme nechat posouvat hranice přijatelného. A Miloš Zeman toto naše odhodlání musí vidět, uzavřel celou věc senátor a zřejmě potom asi nechal postavit stráž na to, aby nikdo nevěšel nějaké trenýrky na hrad. Myslíš si to také? Já si zaprvé myslím, že pane bože, kdo tohodle toho člověka mohl zvolit? Včera v pátek tady říkal profesor politologie Oskar Krejčí o tom, že politici jsou většinou hloupí lidé. Ti chytří se dokáží uživit velice dobře někde jinde. U tohoto senátora já bych řekl, že to platí stoprocentně, protože já nevím o tom, kde by Rusko získávalo své hranice ozbrojenou silou. Naposledy to bylo, když byla válka v Čečensku, nebo o té Náhorní Karabach, a tam to bylo podle OBSE, pozorovatelů to bylo v rámci. Jinak co se týče, jestli myslí válku, občanskou válku na Ukrajině, tak tam je stálá mise pozorovatelů OBSE, a ti jednoznačně opakovaně tvrdí, že tam nemají jednu jedinou informaci o přítomnosti ruských ozbrojených sil. Za druhé, jestli myslí připojení Ruska ke Krymu, tak pan senátor by měl vědět, že ve smlouvě s Ukrajinou, a to ještě v době Sovětského svazu, kdy Ukrajina měla specifický statut, měla i svého vlastního zástupce v OSN, tak byla podepsána smlouva o tom, že na Krymu bude je to autonomní ruská, oblast, tehdejší sovětská armáda v počtu 33 tisíc mužů. V době pořádání referenda a už druhého referenda na Krymu tam měla pouze 24 tisíc mužů, takže ani nenaplňovala smluvní kvóty. Takže pan senátor si zřejmě plete pojmy s dojmy. Navíc opět při konání referenda na Krymu byla přítomná a dokonce dvě různé nezávislé pozorovací skupiny OBSE. Jedním z těchto pozorovatelů, jak na Doněcku, tak mám dojmy na Krymu, byl pan senátor Doubrava. A i ten i tady v rádiu potvrdil, že na Krymu bylo vše podle ústavy, ukrajinské ústavy, a proběhlo to tak, jak to proběhnout má, v pořádku. Takže tady jasně vidíme, jak tito senátoři, kteří jsou zvoleni minimem počtu lidí, protože tam lidi nechtějí senát, tak to nevolí, takže můžou tam být lidi, kteří opravdu nevěří, co hovoří. Nevědí, co hovoří. Je to nesmysl a já se jenom divím, kdo takového člověka do toho senátu mohl zvolit. A co se týče u prezidenta republiky, tak bych panu senátorovi Fischerovi doporučil, aby si přečetl ústavu. A těm dalšímu senátorovi, panu Láskovi a podobným idiotům, protože v ústavě je napsáno, že prezident republiky je netrestatelný. S jedinou výjimkou, a to je zločin velezrady, protože vlastizrada už je zrušena, protože my nemáme vlast, už jsme kolonie, tak je tam velezrada. A
žádný soud by prezidenta za Velezradu neodsoudil. Takže to, co tam ty senátoři dělají, tak je práce, mlácení prázdné slámy a naplňování požadavku pana Sereše, pana Stephena Kinga z americké ambasády a dalších, kteří bych viděli pana prezidenta Zemana, který má mnohem a mnohem silnější mandát, než kdy jaký měl prezident Václav Havel, který byl volen komorami parlamentu, protože Zeman je má od lidí. Tak pasovat prezidenta Zemana do role figurky a kladeče věnců, tak to může opravdu jenom hlupák. No hlavně je to válečný štváč a těch se tady vyrojilo. Ano. A neustále útočí právě na Rusko. Ono se jim to hodí, protože je to důvod k tomu, aby neustále mohli zbrojit. A Americe samozřejmě, která je hlavní zásobovatel NATO, tak ti to přímo potřebují, no, vzhledem k jejich obrovskému a nesplatitelnému dluhu. Jak to tak čteš ty zprávy, tak já čekám, že za všechno může Putin, že jo? A já čekám, který první z amerických politiků přijde na to, že Putin vlastně není člověk, že ovlivňuje chod celého světa, že to je mimozemšťan. Protože jak vidíme, tak on může za všechno. No jsou i tací, kteří doporučují, aby se vůbec věnovali víc mimozemským vlivům, že hlavně ve využití ve zbrojním průmyslu a podobně. Jinak ale o těch ono to mimozemských chce. Vlivech hovoří i někteří, kteří se hlásejí s alternativě a přitom jsou to nasazení agenti. A ty tady hovoří o tom, že mimozemšťany jsou mezi náma a podobný krávoviny. Jo. Takže prosím vás, já se směju, když něco podobného čtu nebo slyším. Takže no, vrtěti ocasem. Ano, ano, vrtěti ale pozor. Ono totiž může dojít i potom na lámání chleba, a aby se všichni nedivili. A na hrubý pytel hrubá záplata. Podíváme se, co říká expert Satanovský. Při útoku na Rusko bude mezi prvními zničenými městy Washington. Ruský expert Satanovský na portálu Topcore bez servítků řekl, že v případě, pokud dojde k jaderné válce, jedním z prvních míst, které budou měst, já to překládám přímo ze slovenštiny, které budou zlikvidované, bude Washington. A až v druhé vlně bude Rusko řešit země, z kterých vyletí americké rakety proti Rusku. Satanovský svoje slova řekl v interview ruskému portálu Ekonomika Dnes. Satanovský doslovně řekl, hlavní cíl ruského odvětného úderu bude zničení zaoceánských center řízení. Pokud jsou tyto centra ve Washingtonu, bude to Washington. A pokud je základna americké rozvědky Monterey v Kolorádu, bude to Monterey. Ruská rozvědka přesně ví, jaké jsou cíle a v jakém objemu se jim máme věnovat. Satanovský potvrdil, že pokud bude Rusko zničené, nepřežijí ho ani útočníci. Automatický systém Perimeter, tedy mrtvá ruka, pracuje výborně a domlouvat se s ním nedá. Stejně se nedá domlouvat s ruskými raketami, které pokud vyletí na určené cíle. Američtí politici kašlou na lidi, protože jsou přesvědčeni, že se zachrání v určených bunkrech. Nezachrání. V bunkrech se velmi rychle změní systém hodnot a na vrchole řetězce se octnou velitelé ochranky. Politici v bunkrech budou ohroženým druhem. Část amerických elit si samozřejmě uvědomuje, že jejich životnost v protiatomových bunkrech může být vážně ohrožená. Ti si takovouto válku nepřejí. Samostatnou kapitolou už jsou arrogantní američtí starci nad hrobem, kteří momentálně řídí americkou politiku. Ti vědí, že to mají tak říkajíc za pár. Běžnými obyvateli země vždy pohrdali a vnímali je jenom jako spotřební materiál. Když musí zdechnout oni, ať tedy umřou i ostatní. To je jejich postoj k lidstvu. Stanovisko ruské strany,
A já ještě připomenu výrok, je to starší výrok, ještě za života senátora McCaina, jednoho z největších válečných štváčů vůbec, který plánoval 100 000 armádou vtrhnout do Iránu, tak na to reagoval čínský prezident Xi Jinping, že mají smlouvu, vojenskou smlouvu nejen s Ruskou federací, ale i s Iránem a vzájemnou, takto propojenou smlouvou, to znamená, to jsou 3 státy, které by šly proti útočníkovi, takže by v případě napadení Iránu se zatmělo nebe nad Spojenými státy raketami. Tehdy se tomu Spojené státy, nebo politici Spojených států a vojenští odborníci vysmívali, ovšem teď už jsou informace a unikly takové informace i do tisku, že Čína, nejbohatší země s největším ekonomickým potenciálem, oni jsou hlavní teďka ekonomická mocnost světa, takže investovala ohromné prostředky do modernizace svých armády a opravdu nikdo neví, kolik těch raket mají. A jestliže prezident řekne, že zatmělo nebe nad Spojenými státy, tak bych tuto varování nebral na lehkou váhu. Ono je to totiž také potřeba, aby si lidé uvědomili, a ti hlupáci, že to jejich představa o nějaké válce v Rusku je naprosto směšná. Nejvíc to odnese samozřejmě Evropa. A já jsem ráda, že ten Washington jmenovali právě na prvním místě nebo řídící místa. Podíváme se do Etiopie. Máme tady zprávu z Addis Abeby. Pád letadla etiopských aerolinií. Nepřežili 4 Slováci. Mezi oběťmi je manželka i děti poslance Hrnky a projektová manažerka z Dobrej noviny. Pád letadla Ethiopian Airlines nepřežili právě tito 4 Slováci. Já se podívám, tady ještě je kondolence. Fico, Pellegrini, Kiska, Danko, Kaliňák, Sulík, Matovič a další státní představitelé vyjadřují upřímnou soustrast poslanci Hrnkovi. Je to smutné, ale bohužel stává se to. Já jsem ráda, že tam nebyl žádný Čech, opravdu. Já bych jenom dodal jednu věc. Ono, tento typ letadla 747 M8, tak tento typ letadla má už několikáté, které spadlo a já jsem četl vyjádření odborníků dnes a oni tvrdí, že tam jsou automatické systémy, které jsou poněkud vadné a sami bez vůle pilotů skloní letadlo k zemi. A je to proto, třeba tady uváděli, že Addis Abeba je vysoko, že tam je říční vzduch a když startovali, tak tyto přístroje automaticky zaznamenali větší výšku a tak to nasměřovali dolů. A ten pád prý není první a určitě nebude ani poslední. Takže je mi líto těch obětí, ale jestli si vezmeme, když při jedné jediné havárii Concordu, tehdy jak najelo na nějakou tu odpad, který tam nechalo jiné letadlo, schořelo, zahynuli ty lidi, tak je vyřadili z provozu. Vůbec o tom Angloameričané, kterým Concord patřil, tak o tom nezaváhali a vyřadili to z provozu. Tak ono to bylo i proto, že to bylo velice nákladné. To je jedno. Takže toto letadlo, aniž by, a ví se prý o tom, se ví, že to takhle dělají, tak staženo z oběhu nebylo a ti experti tam psali, že nelze vyloučit podobné další případy. Je mi líto těch mrtvých, ale byl to nový stroj, takže tam zřejmě bude určitě nějaká systémová závada. Podíváme se do Srbska. Srbský prezident Aleksandr Vučić dnes rázně odmítl jako ultimátum platformu, kterou pro dialog se Srbskem čerstvě schválil kosovský parlament. Podle srbských médií při setkání s náměstkem amerického ministra zahraničí Davidem Haleem řekl, že tím
Priština v podstatě zlikvidovala jednání o normalizaci vztahů vedené pod záštitou Evropské unie. Kosovský parlament ve čtvrtek pozdě večer schválil 11-bodové základní stanovisko, jímž se má nový vyjednávací tým Kosova při dialogu se Srbskem řídit. Jednotlivé body jsou podle Bělehradu vesměs kategorickými požadavky bez jakéhokoliv náznaku ke kompromisu, tedy diktát. Tato platforma je namířená proti dialogu, obzvláště když se vezme v úvahu tvrdohlavé odmítání Prištiny zrušit nesmyslná a škodlivá cla pro zboží ze Srbska, uvedl Vučić. Kosovo zavedlo 100% clo na zboží ze Srbska a z Bosny loni v listopadu jako odvetný krok za negativní chování Srbska vůči kosovskému státu. Kosovsko-albánskému vedení se nelíbí, že Bělehrad odmítá uznat nezávislost Kosova a vede kampaň, v jejímž důsledku některé země od uznání Kosova ustoupily. Kosovský premiér Ramush Haradinaj na zachování těchto cel trvá přes nesouhlas prezidenta Hašima Tačiho a dalších politiků i přes výzvy Evropské unie a Spojených států k jejich zrušení. Haradinaj to podmínil předchozím uznáním Kosova Srbskem. 11-bodová platforma především stanoví, že výsledkem jednání musí být vzájemné uznání Srbska a Kosova a přijetí Kosova do mezinárodních organizací, což Bělehrad zatím odmítá. Nepřijatelná je pro Prištinu jakákoliv úprava hranic, což se loni zdálo být možným kompromisním východiskem z patové situace. Platforma rovněž trvá na tom, že konečná dohoda s Bělehradem musí zahrnovat i ustavení tribunálu, který bude vyšetřovat v úzovkách, stíhat a trestat válečné zločiny spáchané Srbskem v Kosovu v letech 1998 a 1999. Vučić dnes večer podle agentury Tanjug mimo jiné řekl, že už před půl rokem Brusel upozornil, že návrh připravované platformy Prištiny je úvod ke katastrofě na celém Balkáně. Evropská unie ho prý tehdy ujišťovala, že se platforma nedostane na pořad jednání, protože nebude schválena, ale dnes v Bruselu říkají, že k tomuto dokumentu v uvozovkách nemají komentář. Ptáte se mě, jestli mě podvedli? Ano. A podvedli především sami sebe. Ale Srbsko není tak malé a slabé, jak si myslí. Odpovědí na požadavky Prištiny je jasné ne, prohlásil srbský prezident. Srbsko to je tragédie Evropy. Za prvé, agrese Američanů a NATO vůči Jugoslávii byla zločinem proti lidskosti. Následné soudy srbských velitelů, včetně prezidenta Miloševiče, byli fraškou. Ti zločinci, kteří opravdu páchali zločiny, například kosovský prezident Tači a další, ti se dneska mají, ti se ctí Evropskou unii. Samotné Kosovo, na rozdíl od Krymu, nikdy nebylo odtrženo referendem ani v Kosovu. Takže Kosovo je uměle vytvořený stát bez vůle občanů a o tom se nehovoří. Proti Krymu, anexi Krymu se neustále řve, ale proti anexi Američanů do Kosova, protože Kosovo se muselo od Srbska odtrhnout, aby tam Američani mohli udělat největší vojenskou základnu v Evropě. O tom se nehovoří. Tady aspoň vidíme, jak se měří dvojím metrem. A já se vůbec Srbům nedivím. Potom, co tam prováděli americké a evropské naťácké bombardéry, tak já bych se vůbec nedivil, kdyby se nechtěli bavit se svými vrahy. Podíváme se do Francie, v Paříži a i v jiných městech. Opět došlo k demonstracím a opět tekla krev. Podle televizního kanálu BFM TV se během hlavní demonstrace několik desítek zbouřenců dostalo do řad účastníků. To je zajímavé, zbouřenci se dostali do řad účastníků a policie proti nim použila vodní děla. Televizní kanál
TF1 uvedl, že policie ve Francii zadržela 40 osob, z toho 19 v Paříži. Demonstrací se účastnilo zhruba 28 tisíc lidí. A tady jsou i tedy záběry, které ta televize natočila. Samozřejmě není to nic radostného, jsou to opravdu velice šílené zákroky francouzské policie, která si troufá vtrhnout i do obchodu, kam se dostaly některé ty žluté vesty. Zřejmě to asi byli ti vzbouřenci. My jsme viděli záběry z demonstrace, demonstrovali tam i učitelky ze školky, které se nějakým způsobem nedomluvily a v podstatě asi víc bylo těch skupin víc, zařadili se tedy do toho pochodu těch žlutých vest a demonstrovali společně, aspoň to bylo trochu barevnější. A skandovali tam hesla proti antifě, Vladimíre. A poměrně velmi intenzivně skandovali hesla pryč antifou, která se implementuje do jejich řad. Přesně tak, a jestli píšou o zbouřencích, tak to jsou právě řad této antify, tedy neonacistické organizace, i když ona je antifa, antifašismu, ale v podstatě jsou to neonacisti, kteří, a řekl bych anarchisti, a jsou to hlavně profesionálové, kteří se jezdí ze státu za peníze Sereše a podobných organizací, tak tam dělají takovýhle brajgr. A oni tam musí být, protože Macron musí brutálně, co nejkrvavěji potlačovat ty demonstrace žlutých vest, aby odradil ostatní občany Francie, aby se k ním nepřidávali. Aby opravdu dostali Francouzi strach a nechali se totálně zničit ekonomicky, politicky, národnostně. A proto tam musí chodit ti takzvaní zbouřenci, to jsou členové tyhle antify. Já se naprosto nedokážu pochopit, když Evropská unie dělá podobná opatření jako Spojené státy, že podobně jako ve Spojených státech není antifa prohlášená za fašistickou organizaci a není zakázána. A její příslušníci, kteří dělají tento bordel, nejsou zatýkáni tak, jako ve Spojených státech. A nedávno, no, teda je to už delší dobu, tak podobně, když tam byly ty rozbroje v té jižní části Spojených států, jak se tam pohrážely ty historické soky a tak dále, tak tam se antifa taky zamíchala a byly tam soudy a padaly vysoké tresty těch účastníků antify. Řekla bych, že tam, kde jsou neziskovky, tam je i antifa. Přesně tak, protože ji platí. A to, co dělají francouzští těžkoděnci se svým národem, tak to bych přirovnal k řádění hitlerovských SA-manů před německými volbami tehdy. Zavržení hodné. A Macronek si tam sedí a myslí si, že tedy tohle všechno ustojí. Já se obávám, že ustojí. Dokonce se mluví o tom, že bude znova kandidovat v dalších prezidentských volbách a že by mohl být zvolen. Uvidíme, zda tam vyroste taková osobnost, aby ho porazila. Macron je placen Rothschildama. A Rothschildové jsou nejbohatší rodina bankéřská na světě. Ovládají téměř celý svět. Věř tomu, že zase, když vyšel do dalších voleb, takže zase vyhraje Macron, protože oni jsou tak bohatí, že uplatí voliče. Tak a teď tady máme fake news z Britských listů, které tady navnadilo takovou zajímavou kauzu, a sice protiruská hysterie za účelem konfiskace libyjské ropy. Kate Hon a Zvědavec uvedli tento článek. Britský deník Telegraf hodil do mediálního prostoru další protiruské dezinformace o údajné přítomnosti žoldnéřů z Ruska v Libyi. Zajímavé na tom je, že samotné noviny Telegraf přímo píší o
tom, že nepodložená tvrzení o stovkách žolďáků z ruské skupiny Wagner v Libii jsou založena na fámách, tedy na fake news, proti kterým bojují. Nicméně noviny vyvozují dalekosáhlé závěry z těchto falešných zpráv. Noviny tvrdí, že žoldnéři z Ruska podporují velitele libijské národní armády Khalifu Haftára v operacích proti teroristům v Libii, aby zajistili ekonomickou expanzi Moskvy v Africe. Telegraf tvrdí, že Rusko chce zabránit tomu, aby Západ reguloval tok libijské ropy, která jde do Evropy. Podobné falešné zprávy, které se řinou ze stránek novin z Mlhavého Albionu, se hromadně dostávají do rozsáhlého počtu médií v různých zemích. Připomeňme si, že v roce 2011 Británie, Spojené státy a další země, členové kriminální aliance NATO, zahájili zrádnou agresi proti nezávislé svrchované libijské Džamahírii, aby neokolonizovali bohaté přírodní zdroje země, které před 50 lety libijský lid podporující revoluci Fateh nabil zpět. Tato agrese pokračuje do dnešních dnů. Země, která se stala jednou z nejrozvinutějších v arabském světě během vůdcovství Muhammara Kadáfího, byla zcela zpustošena. Část území je v rukou teroristických gangů. Tyto teroristy financuje a vyzbroje aliance NATO a jejich satelity v arabském světě. Navíc všechny miliardy z libijské Džamahírie, které Západ v roce 2011 zmrazil a jež byly určeny pro mezinárodní rozvojové projekty, mají pod kontrolou Spojené státy a jejich spojenci a po svému obohacení. Ropná pole, ropovody a terminály mají ve skutečnosti pod kontrolou západní společnosti. Vláda Loutky Saraje v Tripolisu je pod jejich kontrolou. Je potvrzeno, že západní sdělovací prostředky, především ty anglosaské, mají za úkol šířit podvrhy a falešné spekulace, aby očernili Rusko a hanobili jeho rostoucí vliv na procesy mírového politického urovnání v Libii. Avšak libijští vlastenci, kteří připravují čestné a otevřené prezidentské a parlamentní volby v zemi pod záštitou OSN, dobře ví, která ze zemí externích hráčů na libijské šachovnici důsledně podporuje mírový dialog v Libii. Občané Libie si dobře uvědomují, kdo jim chce podstrčit korupční loutky a vůbec se nezajímá o národní zájmy libijského lidu. Existuje takové oční onemocnění nazvané šedý zákal a jen ti, kteří trpí touto nemocí, nevidí, že protiruské, protilibijské jedovaté zamlžení je součástí samotné kriminální anglosaské koloniální politiky, rozděl a panuj. Je to naprosto stejné. Tady v té zprávě bylo jasně patrné, jak to probíhá ve Venezuele. V Libii musel padnout Kadáfi, aby se rozkradlo libijské bohatství, ropné bohatství. Kdo ho má? Západní konzorcia, západní kooperace, západní firmy. Proč tam ustanovili loutkovou vládu, kterou nikdo nebere vážně? Proč se nebaví s Haftárem, který ovládá 2/3 území Libie? Protože chce pro Libii to, co jí náleží. Tedy zisky ze svých v podstatě nerostných bohatství. A podívejte se, co udělali. Kadáfi mu zmrazili peníze, Američani. Zmrazili mu vlastní libijské peníze, ukradli je. Ukradli je a používají tyto ukradené peníze pro boj proti libijským vlastencům. Venezuele zmrazili venezuelské peníze a používají je pro Guaidá, tedy pro zrádce venezuelského lidu. Je to naprosto stejný scénář a já se jenom divím, že ten svět to těm Američanům baští už takovou dobu, 200 let to dělají. Tak ten svět je pomalu na tom postavený v současné době. Podíváme se, jak prostitutky zamlčují zprávu OSN o Venezuele, uvádí na pravou míru Paul Roberts. Nepokládáte za podezřelé, když si prostitutky vymyslí příběh o humanitární krizi v uvozovkách ve Venezuele a přitom obě oči i uši zavřou před skutečnou humanitární krizí v Jemenu a v Gaze.
Nemyslíte si, že je podivné, když expert Alfred Nauris de Zayas, vyslaný OSN do Venezuely, aby zjistil, jaká situace tam skutečně je a OSN o tom informoval, najednou shledává, že o jeho svědectví nemá zájem ani jedno západní médium a ani jedna západní vláda? Nemáte za to, že je za hranou, když Washington ukradne Venezuele 21 miliard dolarů, uvrhne na ně hospodářské sankce s cílem tuto zemi destabilizovat a dostat ji do kolen a obviní venezuelský socialismus a konkrétně pak jeho znárodněný ropný průmysl z toho, že přinesl lidu jen hlad a pak nabídne Venezuele humanitární pomoc v uvozovkách ve výši žalostných 21 milionů dolarů. Pokud jde o domnělý hlad a humanitární krizi ve Venezuele, uvádí se v De Zayasově zprávě pro OSN tohle. Organizace OSN pro výživu a zemědělství uvádí ve své zprávě z prosince 2017 a března 2018 37 zemí trpících nedostatkem potravin. Bolivarská republika Venezuela mezi nimi není. V roce 2017 požádala Venezuela Globální fond pro boj s AIDS, tuberkulózou a malárií o pomoc ve formě dodávky léků. Její žádost však byla odmítnuta s tím, že Venezuela zůstává bohatou zemí a jako taková nemá na tuto pomoc nárok. Krizi ve Venezuele v uvozovkách krizi nelze ani v nejmenším přirovnat ke krizi v Gaze, Jemenu, Libii, Syrské demokratické republice, Iráku, Středoafrické republice, Somálsku a na Haiti, píše se v Zayasově zprávě pro OSN. A v paragrafu 37 své zprávy De Zayas uvádí. Současné hospodářské sankce lze přirovnat ke středověkým obklíčením měst, vedených s úmyslem přimět tato města ke kapitulaci. Sankce 21. století nesměřují ovšem k tomu, aby se vzdala města, ale suverénní státy. A další rozdíl spočívá v tom, že sankce 21. století doprovází manipulace veřejného mínění s pomocí falešných a vymyšlených zpráv a pseudohumanistické rétoriky, jež jsou šířeny s úmyslem posílit ve veřejnosti názor, že v uvozovkách porušování lidských práv ospravedlňuje použití kriminálních prostředků co by odpovědi. Lidská práva se tak v rukou mocných stávají zbraní proti méně mocným rivalům. Bez ohledu na to, že Zayasova zpráva o Venezuele pro OSN byla první takovou zprávou o Venezuele za posledních 21 let, nesetkala se podle názoru jejího autora s takovým ohlasem, jaký by si zasloužila. Ignorovala ji nejen OSN a média a nevyvolala významnější debatu ani v Radě OSN pro lidská práva. A De Zayas má pro to logické vysvětlení, je ignorována proto, protože jde proti oficiální západní linii, tvrdící, že Venezuela potřebuje změnu režimu. A co je zatím vším ještě hlouběji? A De Zayas má i zde jasno. Venezuela má nejen největší přírodní zásoby ropy na světě, ale vlastní i bohatá ložiska zlata, bauxitu a koltanu. Za vlády Madura však není toto bohatství volně přístupné americkým či nadnárodním korporacím. Toť vše od Paula Craiga Robertse. Jeden z mála politiků Spojených států, který říká pravdu. A já jsem o tom jsme hovořili teď před chviličkou v případě Libie, tak to též naprosto stejný scénář je i u Venezuely. A tam jde o to horší, že si Američani platí tu pátou kolonu, Guaido je jejich představitel, těch placených páté kolony, aby zničili Venezuelu a ožebračili její lid o jeho nerostné bohatství. A tato pátá kolona dnes přistoupila, nebo v posledních dnech přistoupila k další fázi a to je vyložené sabotáže. Záškodnictví, no sabotáže. Při Já kterých, jsem to řekla česky. Při kterých vyhazují a ničí elektrárny a elektrorozvody a je jim přitom jedno.
že tam třeba umírají děti v inkubátorech, že se tam zabíjejí lidi na silnicích neřízených a tak dále. Zkrátka, oni se řídí jedním heslem. Čím hůř, tím líp. Takže se podíváme, co na to prezident Venezuely Nicolás Maduro obvinil protivníky země z útoku na systémy elektřiny pomocí špičkové technologie, kterou mají na světě jen USA. Použili zbraně špičkových technologií, pravicoví extremisté z opozice jsou autory a realizátory těchto útoků proti naší zemi. Použili špičkové technologie, které na světě mají jen USA a také špičkové technické zbraně. Bůh je vždy na naší straně a pravda přijde odkud a jak, kdo to udělal, prohlásil Maduro na shromáždění svých příznivců v Caracasu. Jeho řeč byla vysílána na prezidentské stránce Facebooku. Tyto útoky byly prováděny s použitím vysokých technologií. Došlo k elektromagnetickým útokům proti národnímu elektrickému vedení, řekl prezident. Energetický kolaps postihl Venezuelu 7. března kvůli nehodě v největší vodní elektrárně v zemi El Guri. Národní společnost pro elektřinu Corpoelec popsala incident jako sabotáž a část energetické války proti Venezuele. Podle prezidenta Venezuely byla proti zemi zavedena elektrická, ekonomická, finanční, politická a spiklenecká válka. Cílem je poškodit Venezuelu a obyvatelstvo bez rozdílu a rozmýšlení. Nikdy se to, zřejmě smýšlení, nikdy se to nestane, ale řeknu to. Pokud se Američané jednoho dne odváží a spustí zločinecké vojenské akce, jak žádá opozice, budou bomby padat pouze na šávisty? Musíme to mít na paměti a bolí varané musí pochopit, že nosí na svých ramenou bezpečnost, stabilitu a klid. Jsme garanti pomoci naší vlasti, řekl Maduro. Venezuelský prezident také uvedl, že kvůli výpadku elektrické energie dostal rozkaz zajistit od pondělí zásobování obyvatel potravinami. Odděleně nařídil pomoci nemocnicím v celé zemi a dodat občanům pitnou vodu. Protože kromě toho jednoho incidentu, jak jsem tady četla na té vodní elektrárně, tak dneska tam došlo ještě k výbuchu na, zřejmě to byla nějaká Transplantační stanice. Jo, takže, a to byl opravdu velký požár. 21 těch států z 23 bylo bez elektřiny. Opravdu venezuelských. Opravdu tam došlo i k úmrtí v nemocnicích. Ano, 15, zemřel tam novorozenec. Nejenom jeden, asi 15 dětí tam zemřelo. Tak to jsou ještě další zprávy. Bohužel tato situace se tam graduje a ti hodní hoši, co nešli k volbám, ano, já vím, ti hodní hoši prostě dělají takovéto věci spolu se svými spojenci ve Spojených státech amerických. A také samozřejmě se mluví i o tom, že americké Spojené státy požadují za znárodněný ropný průmysl 9 miliard dolarů od Venezuely. To je další informace. Sami blokují jejich peníze. To je naprosto šílené, co se na světě vůbec děje. To jsou takoví predátoři, ty Spojené státy. Přímo vřet. Já se divím, že oni v podstatě ovlivňují celý svět. Já se divím, že se ten svět nespojí a nejde proti ním. Ale nechme politiku. Vážení přátelé, dnes 10. března je 85. výročí narození prvního člověka, který se podíval do vesmíru. Prvního astronauta? Tak astronaut se říká Američani. Tak je to kosmonaut. Rusové říkali kosmonaut. No ale ono se jedná o jedno. Jedná se o jedno. Astronauti říkají Američani, kosmonauti vždycky říkali Rusové a Češi taky. Takže pro mě je to kosmonaut. A 85. výročí narození. Já si myslím, že bychom si na to měli vzpomenout, protože to byl první člověk, který se díval na svět z kosmu.
A my jsme na něj byli velmi hrdí. Byli jsme na to velmi hrdí. A já se domnívám, že Jurij Alexejevič Gagarin by si zasloužil, abych o něm udělal pořad, protože se na něj dneska už zapomínalo. Tak, aby ho oživil historii jeho života, jeho činů a vůbec celé té cesty prvního člověka do kosmu. Ono to bude 12. dubna, jestli 12. dubna, to bude 1961. Ano. Byl to den, kdy jsem byla hrdá na to, že jsem člověk. Já jsem byl hrdý na to, že člověk dokázal vlétnout opravdu ke hvězdám a nebyl to Cyrano z Bergeracu, ani Baron Prášil, vidíš, ale živý člověk. Jak pozitivní věci činí lidi šťastnými. Přála bych si, aby to bylo častěji, abychom mohli být pozitivní a abychom mohli být ve spolek šťastní. A doufám, že tomu třeba také jednou, protože nikdy neříkej nikdy. Takže vážení a milí posluchači, my se s vámi loučíme od komentovaných zpráv, které skončily. Já vás samozřejmě ještě zvu na načtený článek od Petra Žantovského a také si tam dneska dáme jedny takové rychlé bleskové zprávy z pera Terezy Spencerové. Takže to je ode mě všechno, jinak vás zvu na zítřejší pořad Nad dopisy posluchačů. A kromě jiného tam bude ještě host, Vladimíre, zítra. Koho máš? Ty vy máte Moniku Piloni. Ne. Ne, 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 tady bude tam Radim Valenčík. Od 19 hodin tam bude docent Radim Valenčík a budeme probírat v první řadě tu očekávanou krizi finanční, světovou, co by to pro nás znamenalo a tak dále. Připraví si analýzu. No a samozřejmě se budeme vracet zřejmě i k návštěvě Babiše u Trumpa a dalším aktuálním politickým situacím. Takže Vladimíre, ty se nás udělal o týden staršími. No, tam to je až za týden. To ti děkuji pěkně. Já už chci pořád něco k jídlu, protože to už je skutečně 3 hodiny, kdy vysíláš v jednom kole, tak nebo v jednom kuse. Vážení a milí posluchači, mějte se moc fajn. A přejeme vám samozřejmě příjemný zbytek dnešního dne, příjemnou noc a zítra vykročte tou správnou nohou do dalšího týdne a vůbec mějte se fajn. A já teď pustím písničku tam nahoru Juri Gagarinovi. Dobrou noc. Dobrou.